Dobrý den. Edwin, pro letošní vedení auditu se rozhodl poskytnout tam alespoň nějaký prostor pro debatu nad jednotlivými tématy. Máme na tu debatu zhruba hodinku, což možná říkám předem, proto jednotliví diskutující, omluvte moje občas trošku striktní moderování, protože to musíme stihnout. Je to tak, že já jsem ta čtyři témata rozdělil na dva bloky, ze kterých vyplývá i zasedací pořádek, a každému tomu bloku bude věnována půl hodina. Pokud jde o pokládání otázek, tak jak už řekla Pavel Jojasová, tak můžete pokládat jednak prostřednictvím webové aplikace, já je tady uvidím vedle sebe a otázku položím, a nebo se přihlásit a já vám dám slovo a můžete svoji otázku přednést tady u pultíku. Já na začátek dopředstavím účastníky debaty, to znamená, kromě paní Hany Splavcové z MPI bude k tématu odkladu diskutovat autorka té kapitoly Kateřina Lánská z Edwinu. Kromě Kristýny Titěrové z Mety o vícejazyčných žácích budeme debatovat s panem Jaromírem Beranem z Ministerstva školství. A po mé pravé ruce, kromě Mirka Hřebeckého, autora kapitoly Kapacita škol, jsme požádali o účast i Daniela Minicha z IDEI. Dobrý den. A nejdále ode mě sedí Jan Zeman, analytik Edwinu, který se zabýval nedostatkem učitelů, a i oponentem a komentátorem té kapitoly bude pan Jan Mušota z Ministerstva školství. Dobrý den. Tak, já se podívám, jestli vidím nějaké otázky. Zatím nic nevidím. Takže, jestli dovolíte, tak já začnu tou kapitolou odkladů. A chtěl jsem se zeptat na jednu věc. Tam v té prezentaci té kapitoly se vlastně zpochybňoval onen, nebo způsob, jakým pracujeme s pojmem školní zralost. Já jsem se chtěl vlastně zeptat, a v tomto případě to nechám na vás, dámy, která si to vybere, jak vlastně ten termín vznikl a jakou má teda oporu v odborné praxi. Tak ještě jednou dobrý den. Já to asi uvedu nějak za audit, jak je to uchopený v auditu, a pak předám slovo paní Splavcové, aby mě případně doplnila a nějak to rozvinula. Já nevím, jestli mě dobře slyšíte? Ne? Teď? Lepší? Lepší. Tak to pojetí školní zralosti, se kterým v auditu polemizujeme, vychází z pojetí, který se do školské praxe dostalo v 60. 70. letech, kdy ho vlastně tak jako iniciativně zaváděl psycholog Jaroslav Jirásek. A jestli jsem to dobře interpretovala, tak to bylo z důvodu toho, že jeho cílem bylo jako vlastně ochránit děti, které neuspívaly v jednotné škole, která měla vlastně jednotné požadavky na všechny při vstupu do školního vzdělávání, a proto dlouho odklady školní docházky byly považovány za přínos a dobro. To je jakoby intuitivní předpoklad, ale dneska jsme se vlastně posunuli o něco dál, a když se podíváme na to, jak je koncipované předškolní vzdělávání nebo jak jsou popsané cíle předškolního vzdělávání v rámcových vzdělávacích programech, tak nebo v rámcovém vzdělávacím programu pro předškolní vzdělávání, tak zjistíme, že tohleto pojetí je s těmi cíly vlastně v jistém rozporu, protože dneska už nestavíme na srovnání vlastně výkonu všech dětí při vstupu do základního vzdělávání, ale na srovnání vlastně jejich vzdělávacích šancí. Děkuju, paní Splavcová. Já to možná doplním, taky dobrý den i ode mne.
Řekla bych, že to je hodně věcí vývoje, protože, jak řekla kolegyně, v 60. letech pojem školní zralost, který byl pak v 90. letech doplněn a částečně nahrazen s pojmem školní připravenost, který tu původní školní zralost ještě poněkud rozšířil o další faktory. Ale my jsme dnes na prahu toho, že jestliže naším cílem je individualizovat vzdělávání a přistupovat k dítěti v jeho jedinečnosti, tak bychom se měli posunout k dalšímu paradigmatu, a sice připravení škol, učitelů a prostředí připravených na každé dítě, na jedinečnost každého dítěte. A to je teď v tuto chvíli naším cílem a už i v něm některé dílčí kroky děláme. I třeba v rámci úpravy rámcového vzdělávacího programu pro předškolní a věřím i pro základní vzdělávání. Děkuji, já se ještě dozeptám na jednu věc. Já když jsem četl tu kapitolu, tak mě v té druhé části jako zaujalo ta snaha snížit ten tlak na výkon a snažil jsem se to představit v podmínkách běžné základní školy, která teda má v jedné budově mateřskou a základní školu, nebo ne nutně v jedné, ale prostě je to jedna organizace. A teďka já bych potřeboval, jestli byste uměli být konkrétnější, to znamená, co si mám představit, jestliže si řekneme, že se budeme snažit v co největší míře vyhnout odkladům, tak co se musí stát na úrovni té mateřské školy a co se musí stát v těch, dejme tomu, prvních dvou ročnících základní školy? Moc děkuji za tuto otázku. Když dovolíte, tak zkusím odpovědět já. Na straně obou těch škol je potřeba ten tlak, kterému v tuto chvíli jsou děti a žáci vystavovány, zmírnit. A to vlastně v tom samotném přístupu k dětem a žákům. Mateřská škola má vlastně za cíl podpořit dítě v jeho učení a probouzet a podporovat jeho v mnohem přirozenou touhu po poznání, po vědění. To znamená naučit to dítě, že je to fajn se učit nové věci. Já s nadsázkou říkám, že kouzlo předškolního vzdělávání spočívá v tom, že dítě se učí a neví o tom. Ono stále prostě dostává nové a nové poznatky, získává nové zkušenosti, ale já do toho trošku vstoupím. Ale tam v tu chvíli musí ta mateřská škola opravdu si stát za svým, že toto je tím naším cílem a posláním. Ovšem narážíme na to, že jak ze strany základní školy, tak ale i z rodičů, a bude připraven na tu školu, bude připraven k tomu zápisu, co pro to uděláte a umí už toto. A to je to, čeho se potřebujeme zbavit. A k tomu potřebujeme velkou osvětu, jak v řadách učitelů, tak v řadách rodičů. Já věřím, že i ministerstvo školství nám v tomto bude nakloněno a že opravdu podpoří toto téma. Na straně základních škol je to také, když se podíváme do RVPZV, tak ani v tuto chvíli tam ten tlak na výkon není deklarován. Vlastně děti nebo žáci, abych mluvila korektně, mají možnost dozrávat postupně v prvních ročnících základní školy, protože v podstatě první výstupy, které jsou ještě navíc orientační a ne povinné, tak jsou na konci třetího ročníku. Takže tam jakési volné pole působnosti existuje. Ovšem není školami z různých důvodů, a nechci školám sahat do svědomí, protože ty důvody jsou opravdu různé, tak nejsou vždycky naplňovány. Ale zase máme už, začínáme sbírat příklady inspirativní praxe a víme, že obě ty cesty, tedy jak v těch mateřských školách, tak v těch základních jsou. Dobře, znamená to jako větší komunikace mezi těmi školami, to znamená, že oni si, že vlastně ta základní škola ví, jaké děti a s jakými možnostmi přichází a přizpůsobí se. Já to vnímám, když jezdím po školách, tak tohle je vlastně to nejčastější, o čem mluví. Říkají, naše výhoda je, že my víme, jaké děti k nám přichází a umíme s nimi zacházet, ale to samozřejmě. Samozřejmě to není situace většiny základních škol, když k ním děti přicházejí. To je jednak určitě pravda. Druhá, i to, že vědí, s čím ty děti přicházejí, tak ještě neznamená, že vlastně chtějí od těch mateřských škol, aby přicházeli s tím, co je ten základ a co bychom opravdu měli očekávat od každého dítěte. Já jsem se tady vypsala, abych na nic nezapomněla. Mm. Dítě by mělo umět pozdravit, poprosit, poděkovat, mělo by umět počkat a vydržet, odložit tu svoji potřebu, že teď něco potřebu by mělo o chvíli umět odložit. Zároveň dokončovat činnosti, jestliže už činnost začnu, tak bych ji měl umět dokončit. Mělo by pomoci druhému,
ale i si říct o pomoc, jestliže ji ono samo potřebuje. A mělo by umět vyjádřit své potřeby. A to je v podstatě to, s čím, když dítě vstupuje do základní školy, tak má ty kompetence, které na začátku potřebuje. Děkuju. Já budu mít, kromě toho, že nám přišly nějaké otázky, které vám položím, tak se zeptám paní Kateřiny Lánské na jednoduchou věc. Většina rodičů možnost odkladu chápe jako výhodu. Jo? To znamená, mají pocit, že své dítě tak trochu ochrání před náporem světa, to znamená, jsou rádi, že existuje možnost odkladu. Jestliže vy mluvíte o tom, že bychom měli tedy výrazně snížit počet odkladů, jak budete těm rodičům argumentovat? Tak. To je samozřejmě složitá otázka. Každý rodič určitě chce pro svoje dítě co možná nejlepší podmínky a to, že se často rozhodují tomu dítěti dopřát ještě jeden další rok, souvisí třeba s tím, že nemají důvěru v to, že to dítě ve škole prostě bude v bezpečném prostředí a bude moct zažít úspěch. Tak, to znamená, že oni se obávají jako rizikového prostředí a proto to dítě zdrží a nedají ho tam včas. Čili když jim řekneme, nebojte se, víme o něm a budeme se o něj hezky starat, takže na to kývnou. Myslím, že pokud by cítili ze strany školy možnost jakoby komunikace o tom dítěti, přijetí, bezpečné prostředí a to, že v případě, že se budou dít nějaký potíže, tak skutečně budou jakoby řešeny, že to dítě dostane podporu, tak by asi nebyly tolik ostražití. To je to třeba hezky vidět teď prostě během covidové pandemie, jakým způsobem rodiče reagovali na to, že nevím, jak probíhala prostě třeba distanční výuka a tak stoupl vlastně počet odkladů ještě mnohem víc, než prostě předtím. Dobře, rozumím. Já teďka tady mám takové návrhy na hezká opatření. Já je budu číst a vy můžete říkat, jestli máte pocit, že to je něco, co by pomohlo nebo ne. Pomohlo by, kdyby vznikla závazná metodika, kde budou definovány podmínky pro povolení odkladu, nebo je cestou vlastně zrušení odkladů jako takových? Jak si to představujete? Tak já si myslím, že v tuhle chvíli jsme nakročeni k tomu, že v rámci implementační karty podpora předškolního vzdělávání vzniká standard pro školní zralost, pro poradenská zařízení, kde si myslím, že jestli se to podaří dobře uchopit, tak je to cesta, kde by poradenská zařízení měla ten jednotný pohled na to, kdy, v jakých případech... Čili vlastně odkladu. Říkáte, ano, závaznou metodiku chceme připravit. To by bylo určitě fajn a už je to ne na světě, ale v procesu. A zrušit odklad povinné školní docházky, víte, když je něco striktně ze dne na den změněno, tak to není vždycky ta správná cesta. A dívejme se na to očima těch dětí. Jestliže bychom ze dne na den zrušili odklad povinné školní docházky... To jako stačí říct, že ne, to je v pořádku. To vám nikdo jako nenutí, jenom tak zněla otázka. Já ještě budu mít nějaká... Takže myslím, že to není správná cesta. Myslíte si, že to není správná cesta? Ještě dvě hezká opatření? Ano, samozřejmě. Můžu se k tomu jenom vyjádřit. Já když jsem vlastně tu analýzu psala, tak mě zajímalo to, o co se vůbec ten odklad opírá. A když se podíváte na zprávy České školní inspekce, tak tam se opakovaně objevuje, že nejčastějším důvodem udělení odkladu je celková nezralost dítěte. Ale co to vlastně znamená? Protože jako v důsledku toho, že se jednak není nějaká závazná metodika, takže každá poradna nebo různé poradny používají třeba různé baterie diagnostických nástrojů. Některé z těch nástrojů prostě nemají třeba standardizovanou podobu. Když jsem se dívala na jeden výzkum paní profesorky Šmelové, tak tam z toho vyplynulo, že diagnostické nástroje, které ten Jiráskův text orientační zralosti nebo verbálního myšlení, které jsou zaměřené na výkony, tak tam skutečně byly vidět rozdíly mezi těmi dětmi, které měly odklad a které měly už rok jakoby po odkladu, ale když se
když se využily testy, které byly třeba zaměřené na jejich jako schopnost učení se čtení, tak tam ty rozdíly vidět nebyly. Takže se jedná i o metody diagnostiky. Záleží i vlastně jakoby na tom, jaká metodika se využije, co se vůbec sleduje a na základě čeho se ty odklady udělují. Mm-hmm. Tak já mám ještě dva hezké návrhy. Ten první je jednodušší. Pomohlo by, kdyby škola začínala v 9 hodin, takže by děti jako přicházely lépe naladěné? Nepomohlo. Dobře, děkuji. A druhý návrh, pomohlo by zavést přechodový ročník? To znamená zmírnit ten náraz příchodu do školy. To v tuto chvíli máme. Máme přece povinné předškolní vzdělávání a máme první stupeň základní školy, tedy první ročník základního vzdělávání, když to řeknu. A řeknu, každý kompetentní učitel v prvním ročníku neočekává, že mu 1. září přijde do školy 20, 25, 30 žáků. Ale přijde tam 20, 25, 30 dětí, ze kterých se postupně žáci stávají. Dobře, takže ani to není úplně řešení. Děkuji pěkně. Možná ještě teda využiju ještě jedné minutky. Otázka zní přesně. Jsou nějaké příklady dobré praxe využití pedagogického diagnostikování pro podporu plynulého přechodu z mateřské školy do základní školy? To znamená, jestli znáte nějaký takový hezký příklad, který byste nám, tam byste nás nasměrovali. Já se omlouvám, ale ano, existuje. V loňském roce jsme zpracovávali inspirativní materiál, který jsme vytvořili speciálně pro mateřské školy a zvlášť pro první stupeň základní školy. A sbírali jsme po celý minulý rok příklady inspirativní praxe v různých otázkách pedagogického diagnostikování. V tuto chvíli už je zveřejněn materiál pro první stupeň, ten už je na našem webu npi.cz a je v jazykové korektuře a grafické úpravě materiál pro předškolní vzdělávání a je to metodika, která obsahuje málo textu, ale je doplněná mnohými ukázkami, videoukázkami z inspirativní praxe. Takže neřeknete, kam mám jet, ale můžeme si to přečíst. Ale tam se i dozvíte, kde to bylo, takže si tam můžete pak... Já se ještě dozeptám na jednu věc. Mezi těmi školami, které tam zmiňujete, byla tam nějaká škola, kde pracují s něčím jako nultým ročníkem, to znamená, že na té základní škole pracují s tím, že s nějakou skupinou dětí pracují odděleně? Ne, v takové škole jsme nebyli. Dobře, děkuji pěkně. Jestli dovolíte, přejdeme k dalšímu tématu. Budeme se věnovat vícejazyčným žákům. Já se nejdříve zeptám Kristýny Titěrové z Mety. Celkem záměrně se neptám pana Berana, ale vás. Na kterém stupni vzdělávání je podle vás jazyková příprava v nejlepším stavu v tuhle chvíli? Tak já děkuju za tu otázku a nemám na ní exaktní odpověď, protože právě to je jeden z velkých problémů vzdělávání vícejazyčných dětí, že nám chybí data. To znamená, my nemáme podle čeho porovnat a nemáme zkrátka exaktní údaje, ale máme samozřejmě zkušenosti a máme výpovědi, máme nějaké analýzy kvalitativní a víme, že a hlavně teda nedá se srovnávat stupeň základní a střední, protože střední školy zavedly jazykovou přípravu teprve letos a uvidíme až na konci školního roku, jak to jde. Ale víme, že v základních školách je v zásadě ten problém ten, že ty skupiny pro jazykovou přípravu jsou často smíšené mezi stupni. A to je ten hlavní problém. To znamená, nedá se ani říct, jestli je lepší výuka v češtině jako druhém jazyce na prvním nebo druhém stupni, protože často jsou ty děti spolu. To znamená, že prakticky nejlepší ta jazyková příprava je pak v konkrétních školách, kde mají možnost tyhle ty skupiny oddělit a může se učit samostatně první stupeň nebo děti, které ještě nepíšou a nečtou sami.
a nemusí být společně ve skupině s deváťákem, který se potřebuje ještě zároveň připravit na přijímací zkoušky. Takže odpověď vám nedám jasnou. Dobře, já se ještě dozeptám, jenom bych tomu rozuměl, jestliže ta škola teda dělá tu jazykovou přípravu průřezově, tak vynecháme děti, které ještě neumí psát, ale dejme tomu závěr druhého stupně, teda prvního stupně a druhý stupeň, tak kde tam nastává ten hlavní problém? V čem je ten jazyk, který se ty děti potřebují, který si ty děti potřebují osvojit jiný? V čem je ten metodický problém? Mm-hmm. Tak samozřejmě výuka češtiny jako druhého jazyka je specifický obor. A k tomu nám chybí ve školách ještě specialisté, to znamená učitelé, kteří tu didaktiku výuky češtiny jako druhého jazyka umí, protože samozřejmě, když se připravují učitelé na výuku češtiny, to znamená češtináři, tak se učí učit rodilé mluvčí, to znamená spíš rozvíjí lingvistické dovednosti a tak dále. Ale tohle je vyloženě učení se cizímu jazyku, to znamená spíše se to podobá výuce například angličtiny. A to teda samozřejmě učitelé, kteří prošli běžným vzděláváním, neumí. Takže v tomhletom narážíme na největší problém, že učitelé, že chybí školám specialisté. A v zásadě tím, že doposavat nebyla jazyková příprava systematicky financovaná ani organizovaná, tak ani to budování těch kapacit, těch učitelů, těch odborných, vlastně nebylo možné, protože ta škola si nemohla naplánovat, pokud nevěděla, že teda skutečně sídlí v lokalitě, kde učitele češtiny jako druhého jazyka uživí, tak takového specialistu prostě neměla. Já na to plynule navážu otázku na pana Jaromíra Berana. To znamená, jak by mohlo ministerstvo pomoci v podpoře a přípravě učitelů pro práci s vícejazyčnými žáky? Já se velmi často setkávám s tím, že tak ty učitelé si úplně dneska nemohou vybrat, prostě tam ty děti jsou, ale oni jako si připadají v úzkých, protože jedna věc je, že už jsou k dispozici hodiny, jsou peníze na to, aby to jazykové vzdělávání mohlo probíhat, ale nejsou, nebo ty učitelé sami se necítí připraveni. To znamená, co pro ně můžete udělat, případně co chystáte. Děkuji za tu otázku. Ona se řada kroků činí a ty práce se velmi zintenzivnily v tom posledním roce, jo, kdy zejména Národní pedagogický institut má sérii materiálů pro pedagogy, jak pracovat s žáky s cizinci, jaké materiály používat, jak ním představovat. Ono je možná pro ten kontext potřeba říct, že se, co se týká vzdělávání žáků cizinců, tak se bavíme o situaci, kdy v roce 2021 došlo konečně k nějakému systémové změně, systémovému ukotvení financování jejich vzdělávání na úrovni mateřských a základních škol. A od roku 2022 vlastně zažíváme ten enormní nárok, na enormní nápor na školy, na pedagogy v okamžiku, kdy ten systém se teprve zavádí, zabíhá. To, co nás obecně čeká, včetně té otázky té metodické podpory, je debata nad tím, jak dál posunout ten systém vzdělávání cizinců v dalších letech. My tu debatu povedeme v nejbližší době na přelomu března dubna ze zástupci krajů, následně i s odbornou veřejností, tak abychom z těch kroků, které se učinili za ten poslední rok, a nebudu je všechny rekapitulovat, jsme si řekli, co bude dál systémově pokračovat, jak například i podle těch zkušeností změníme ten přístup na základních školách, systéma rozdělení skupin na prvostupňové a druhostupňové děti a tak dál. Čili za mě jsme teďka ve fázi, kdyby měla proběhnout systémová reflexe toho, co se za poslední rok událo, a to nejenom z pohledu té ukrajinské krize, ale i z pohledu toho, jak ten systém je nastavený, proto abychom se posunuli dál a ten systém definovali pro to další období, který, věřme, už bude významně klidnější. Já vás ještě budu trochu zpovídat. Já jsem občas vystaven tomu, že jsem dotazován řediteli na něco, tak já teďka bych, já jsem uvažoval, jestli bych uměl to, co jste řekl, zjednodušit na dvě věty pro paní ředitelku, která je naštvaná, protože prostě její paní učitelky tam mají třeba 50 ukrajinských dětí ve škole o velikosti 450 žáků a vlastně nevědí si rady. Tak zkuste mi říct dvě věty, které mám říct, abych je uklidnil.
Tak asi bych v tomhle případě přidal kontakt na krajského koordinátora MPI, který může poskytnout systémovou... To je rafinovaný. Tu pedagogickou. Čili krajský koordinátor MPI, který by vlastně už zprostředkoval tu metodickou pomoc. Takhle je to. Dobře. V té prezentaci, což je tady dotaz z pléna, sice bylo zmíněno, že je nárůst dětí vícejazyčných i v mateřských školách, ale vlastně úplně se tam přesně neříkalo, jak vypadá ta jazyková příprava na úrovni mateřské školy a jestli máme nějaká data o efektivitě této přípravy. Prosím možná paní Titěrovou. V mateřských školách vlastně ta jazyková příprava je pouze pro děti, které přichází do povinného předškolního ročníku, což je teda problém samozřejmě, protože to potřebují zejména ty děti, které přichází nově do školek nebo do mateřských škol. A data zase, tak to vám nepovím, protože ta nejsou. Což teda mimochodem se ukazuje jako průřezové téma všech těch čtyř kapitol, že my spoustu věcí prostě nevíme a potom je velmi obtížné ten systém řídit. Tak to mě nedá, pane Berane, abych se vás nezeptal, jestli s tím jako ministerstvo něco třeba jste schopni udělat. Jsme schopni a dokonce už tak činíme. Jednak ministerstvo vlastně od 1.4. spouští vlastní systémový projekt, který se bude věnovat analýze a propojování dat. Jednak jsme v intenzivním jednání s technologickou agenturou pro to, abychom do oblasti rezortního výzkumu získali prostředky dosahující až 100 milionů korun, které bychom v dalších letech chtěli použít právě na ty jednotlivá témata, ty dílčí témata, pro to, abychom posilovali, řekněme, naši znalostní základnu. A v neposlední řadě i v tomto smyslu chceme, řekněme, dál využívat i podpory z operačního programu Jana Amose Komenského. Čili budujeme nějaké vlastní personální kapacity, protože to je, řekněme, dlouhodobý problém nedostatku i z pohledu systému, nedostatku kapacit odborníků, kteří se ze strany státu tomu věnují. A chceme tyto kapacity podpořit i zapojením, řekněme, těch externích zdrojů a spolupráci s nejenom akademickou, ale i odbornou veřejností. Já teda tady potom využiju toho, že po mé pravé straně je poměrně dost lidí, kteří s těmi daty pracují, tak já v té druhé půlce se potom ještě na to dozeptám. Děkuju. Mám tady jeden takový zajímavý dotaz, který pro nás, kteří o jazykové výchově nic nevíme, tak tady se někdo ptá, není tedy řešením, aby český jazyk učili učitelé cizích jazyků, když je didaktika výuky podobná? Tak někdy se to děje a je to v pořádku, ale zároveň stejně tak, prostě český jazyk je specifický, angličtina nemá žádný pád, čeština jich má 7, je to prostě úplně jiný systém, protože je to průnik do toho jazyka. To znamená, ideální kombinace je prostě vzdělaný češtinář nebo učitelé prvního stupně, kteří se v té didaktice rozvinou. Dobře, pan Meran, tomu něco chce dodat nebo ne? Ne, nechce. Já mám tady totiž mezi těmi otázkami takovou svoji sekci, která je nadepsaná, co mě zajímá. A na těch prvních dvou tématech mě zajímá jako jedna věc. Když sleduju vývoj vzdělávací politiky, tak zároveň vnímám jako velkou slabost státní správy v mnoha ohledech. A bohužel prospěšnost velkých krizí. Jo? To znamená, a mě by vlastně zajímala nějaká jako vaše reflexe, teďka je to možná na pana Berana, nebo případně na paní Splavcovou, jak vidíte vy ty příčiny, že během posledních let i v těchto dvou tématech padla spousta návrhů, spousta jako vlastně zajímavých nebo dobrých řešení. Ale zareagovali jsme až ve chvíli, kdy prostě sem přišli 10 000 ukrajinských dětí. Tak čím to je, že nejsme schopni jako reagovat dřív? Tak já si dovolím na tuhle těžkou otázku začít odpovídat. Jo. Ono
Ona ta odpověď nebude nějak velká nebo objemná, ono je to prostě rozsahem agendy a počtem lidí, který máme jako rezort k dispozici. Pokud máte na oblast předškolního vzdělávání, když to zprůměruju za ty posledních 5 let jako ministerstvo k dispozici dva pracovní úvazky, tak s tím prostě velkou parádu, pardon, že hovořím takhle neformálně, neuděláte. Ony ty krize doopravdy přispívají k tomu, že ten stát reaguje rychleji. My to vlastně v oblasti toho tématu vzdělávání cizinců vidíme v té akceleraci toho vzdělávání na úrovni těch středních škol, kdy jsme poměrně rychle a s ohledem na aktuální potřeby zareagovali a nastavili alespoň nějakou základní podporu vzdělávání cizinců na úrovni středních škol, protože kdyby té krize nebylo, tak říkám upřímně, že bychom se s tou otázkou jako systémově potýkali ve vztahu k dlouhodobé komunikaci k ministerstvu financí a tak dál několik let. Nyní se to podařilo v vozovkách prolomit i na úrovni té širší státní správy a proto jsem hovořil o tom, že té příležitosti musíme využít a ten systém jako celý na základě té zkušenosti z posledního roku inovovat. Nemusíme ho zcela nově nastavovat, to se naštěstí podařilo na úrovni mateřských a základních škol ještě před tou krizí, řekněme, migrační, ale měli bychom ho na základě těch zkušeností inovovat. Čili odpověď je, příčinou je do značné míry personální oslabení a řešením je schopnost využít krizí a připravenosti státu reagovat, protože mu nic jiného nezbývá. To není špatně, to se jenom ptám. Ještě než se přesuneme na druhou stranu předsednického pultu, tak se dozeptám na jednu věc, kterou Lucie Slejšková tady zmínila s takovými obavami v hlase, jakože to je ožehavé téma, ale mně to připadá opravdu jako klíčová záležitost. A to je teda nějaká úprava jednotné přijímací zkoušky, aby prostě nevyhodila v 15 letech ze středoškolského vzdělávání, a teďka teda myslím středoškolského vzdělávání v tom širším slova smyslu, nemyslím jenom maturitní obory, velkou část té vícejazyčné populace. Tady bych jako vlastně, vzhledem k tomu, že tady máme pana ministra, máme tady jako jiné představitele ministerstva, jestli bychom mohli dostat nějakou konkrétní odpověď, teda kdy se tento zásadní problém bude řešit. Ano, můžete. Prosím, prosím. My jsme se touhletou otázkou zabývali zrovna dnes. Já pořád jenom nevím, jestli musíme nutně vzdělávat ty cizince v češtině. Ne, že by neměli mít češtinu, ale proč jako trváme na tom, že mají mít maturitu z češtiny? No, jedna věc je vzdělávat a druhá věc je, že na základě toho přijímáme. A my se teďka v tuhle chvíli ptáme na ty přijímačky. A proč je přijímáme na základě znalosti češtiny? Proč jako, ta by mohla být na nějaké úrovni komunikační, samozřejmě postupně se může rozvíjet, ale to je zrovna otázka, kterou jsme dneska diskutovali a dohodli jsme se, že se tím budeme zabývat koncepčně, možná, že to dojde i do nějakých legislativních změn, protože ten cizinec, otázka si tady zůstane, tak vzdělání v nějakém jiném jazyce nebo kombinovaně může využít samozřejmě mnohem lépe ve svém životě, než když se uváže jenom na to naše prostředí. A ostatně, proč bychom nemohli vzdělávat taky české děti v jiném jazyce než v češtině? Chápu, že musí umět česky, je to v pořádku, ale nemělo by to být dogma samozřejmě. Měli bychom mít na zřeteli zájem těch dětí asi co nejvíc. A pokud jde o ty cizince, tak my jsme řešili dneska zrovna otázku, jestli mají nutně dělat přijímačky ukrajinské děti nebo cizinci z češtiny a na jaké úrovni, jestli mají mít maturity, na jaké úrovni a těch hlasů z terénu, které jsou velmi skeptické k té úrovni, která je požadována, je stále dost a řekl bych, že dokonce sílí. A nevím, jestli jsme dost poslouchali ty výhrady a výtky z terénu a jestli jsme už neměli dávno ten systém nastavit trošku jinak, ale je to stále k diskusi. Děkuji. Děkuji vám moc krát za konkrétní informace, my si ji pohlídáme.